Blíží se komunální volby a tak vám budeme od nynějška přinášet reportáže o tom, jakým způsobem by kandidující strany a hnutí řešily vybrané problémy týkajících se jejich města. Začínáme v Ústí nad Orlicí a řeč bude o dalším využití areálu po bývalé Perle 01. Prostor po někdejší textilní továrně by v dalších letech mohl velmi výrazně dotvářet celkovou tvář města Ústí nad Orlicí. Vyzvali jsme proto zástupce kandidujících stran a hnutí, aby odtajnili, jak by s areálem naložili. Až na komunisty, kteří se omluvili z důvodu pracovního vytížení, nám svůj záměr prozradili všichni. Každý z nich měl na svou odpověď limit 15 sekund. Jednotliví kandidáti odpovídají v pořadí, které si pro volební klání vylosovali. Část pozemku bychom rozprodali na bytové výstavby, další část by mohla být rozprodána pro obchody a služby, pak určitě se tam bude řešit parkování, až se vrátí hlavní pošta, tak parkování u pošty. V souladu s regulačním plánem zahájit výstavbu technické a dopravní infrastruktury, výstavbu nového domu dětí a mládeže a část areálu nabídnout soukromým investorům za účelem rozvoje podnikání. S využitím areálu je to takový složitější, jsou nějaké návrhy a vizualizace a jde o to jenom, aby jsme se tak nějak všichni i občani hlavně shodli na tom, co tam bude dál. Je to odkaz pro budoucí generace, nejenom pro nás. Je potřeba udělat inventuru některých vzdušných zámků, který má současný vedení města v areálu Perly. Ten areál je potřeba teď ozelenit, využít pro parkování, postupně zastavovat. Ideální bylo zmenšit prostor pro zástavbu a zvětšit prostor pro veřejnou zeleň. ČSSD nepodpoří prodej žádných lukrativních pozemků v areálu bývalé Perly. Chceme zde vybudovat smysluplný urbanistický celek a chtěli bychom, aby tam vznikla městská klidová zóna. Taky podpoříme zbourání rohové budovy na ulici Lochmanova. Perlu vnímáme jako strategické území města a potřebujeme dostat život do města, aby město žilo. To znamená, chtěli bychom zde stavět bydlení, aby zde občané žili, aby k tomu patřili nějaké služby a město mělo nějaký rozvoj. Areál Perla 01 patří do centra města Ústí nad Orlicí, tudíž je pro město velmi důležitý a určitě by bylo vhodné, aby v tomto místě byl nový dům dětí a mládeže s přilehlým parkem. Prostor Perly by se měl využít každopádně na 100%. Jsme proto, aby se jedna třetina využila jako parkoviště a zbytek se využil pro volnočasovou a relaxační zónu pro město. My máme jasnou vizi, jak pokračovat v připravených projektech v Perle. Jedná se o dům dětí a mládeže, dále o střední uměleckou průmyslovou školu. Chceme také přestavět bývalou administrativní budovu a také chceme vybudovat nový parkovací dům. V příští reportáži se zaměříme na problematiku fungování městské hromadné dopravy a dotkneme se budoucnosti autobusového nádraží.